Erik Volný, první kolo. Pojď, Marťo, pojď! Pěkně. Pojď! Pěkně, pěkně, pěkně. Marťo, z provazu! Pojď, pojď. Marťo, začíne. To je ono. To je on čo. Začni. Pekne, pojď, pojď. Všimme si jeho chyt, potom do něho hodně co dělá. Nevím, co on takhle mi dá ruku dolů, většinou. Dobře, dobře. On je dobrý chyt, ne? On je něco jak Mara. No, je pohyblivý. Mara, s tím je to hrozný. Pěkně, pěkně. Pěkně. Víc úderů, víc úderů. Hoď! Toto kolo má zní v kapse, myslím. Co? Kolo má zní v kapse. Jo, za chvíli. A, dobrý, přes rukavicu. To je ono. Pěkně! A spodky, Marťo! Spodky! Pěkně naznačí na novou spodek. To je ono. Pojď, Marťo, a spodky tam dáve. Zezadu. Ruky nahoře! Ruky nahoře! Kus ringu v piči. To se nevidí. To se nevidí, jenom tam. Tam kus. To bylo ten kus tam. Co si děláš, prdě? To mi to je rozpojený. Vidím. Víc úderů! Marťo, dva nahoru a jeden na spodek. Nelez do provazu! Pěkně, pěkně. Pojď, Marťo! Začni! Máme tady výuk, to nevím, tam dá výuk. Pojď, Marťo, pojď. Pojď, Marťo, začni. To je ono. To je co tam učí? Špatný znamen. Tam do dveří by se nevěděl. Začni, Marťo! To já nemůžu dělat, tak tam stát a čekal. Co no, tak třeba jsou. Já se vyštěl. A nesmíš to vypálit hned s tím prvním kolem, to je na hovno. Trošku jako dostanu vypadal. Ale v provazu. Pěkně. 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 Víc úderů, víc úderů. To je ono. Pryč.
Je to čím učerné? Marťo, víc úderu! Víc úderu! To čo má? Otočil. Tak jde, tak si mou krev, si vole vidět, aby si tak na stranu. No jasně. Marťo, pojď! Pojď, Marťo! Zaber! Pošti ruky! Marťo, nemej ho vyhrát! Stop! Hlavu nahoru, Marťo! Marťo, capák, dej capák! Hlup! To samý! Nemůže! Pojď ale! Nejde mu prostor! Pojď, pojď! Drží ho! Žebra! Stop! Tlačení, ale... Pojď, Marťo, pojď! Nezdávej to! Pojď! Ještě ho dáš! Pojď, Marťo! Marťo, pojď! Dáš ho, pojď! Začínej! Začínej, jeď, jeď! Marťo, spodky a jeď! Někde by jel spodky ty volal. Těžko uvědu, pojď. Pěkně! Nechoď tam a boxuj! Držení! Ty vole, tak ho drží održeně. Je domácí, no. Ty se proto domácí nesnáším, ty já vždycky bdůl. Marťo, začínej! Začni! To mi se doufám, že nestane. Tak se mi stane. Ještě druhý kola. To už je třetí. Jo? Jo. Pojď! Marťo, ještě můžeš! Ještě minutu. Marťo! Neutíkej! Začni! Odpověz mu! Ty vole, domocní to. Nezdávej to! Krev.